Jaký jste byl student na střední škole? Střední škola mě moc nebavila, ale neměl jsem žádné nějaké vážné, závažné nedostatky nebo kázenské přestupky. A byl jste teda nějaký vzorný student? Nebo? Vzorný student, tak já jsem vlastně tu školu, já jsem chodil na gymnázium, speciální gymnázium se specializací elektro. A tu školu jsem de facto udělal bez učení. No. Moc jsem se neučil, rodiče nebyli moc rádi, ale na ty dvojky, trojky to stačilo. Takže. Jste známý jako voják, tak co nám k tomu řeknete? Já jsem u armády působil 33 let a 5 měsíců. Byl jsem inženýr raketového vojska a dělostřelectva, takže jsem nastoupil k raketovému útvaru. A později jsme byli přesunuti do Jinců, ale dostal jsem nabídku, takže jsem nastoupil na FTVS v Praze. Po jejím absolvování, protože jsem v té době se dostal do toho reprezentačního družstva bobistů, tak jsem nastoupil do Liberce, protože tady bylo reprezentační jakoby středisko bobistů, takže proto jsem šel sem k chemikům do Liberce. No a de facto s krátkou, jakoby s krátkým odskočením do Prahy, kde jsem působil na ministerstvu a u inspekce ministra obrany, jsem působil potom až do konce své kariéry tady u chemiků. Končil jsem de facto v hodnosti podplukovníka na pozici velitel praporu, takže jsem měl pod sebou 250 profesionálů a de facto ten celý prapor samostatný, který by mohl působit kdekoliv ve světě. Byl jsem samozřejmě v zahraničních misích, byl jsem ve třech, byl jsem dvakrát v Kosovu. Každá ta mise trvala 7 měsíců, tam jsem byl na vyšších velitelských pozicích, kdy jsem měl pod sebou až 3500 vojáků, takže samozřejmě zahraničních vojáků, takže tam člověk měl několik národností. A jednu misi jsem potom absolvoval jako velitel chemické jednotky v Afghánistánu, kde jsem byl 7 měsíců. Tam samozřejmě to byla odlišná mise, protože to bylo v tom největším válečném jakoby konfliktu. V těch letech jsem tam byl zrovna, když tam byly poměrně dost velké problémy a dost se tam válčilo. Dělal jste i nějaký sport vrcholově? Po de facto vojně jsem se dostal k atletice, protože jsem byl rychlý, takže jsem potom i na fakultě běhal za ruku Praha. A tam si mě vybrali i bobisti, takže jsem byl 7 let v reprezentaci bobistů. Takže kromě olympiády jsem absolvoval veškeré ty závody od světového poháru, mistrovství Evropy, světa a takovéhle ty věci. Takže jsem jezdil na bobech, ale protože mě bavily kolektivní sporty, takže de facto hrál jsem i florbal závodně, hrál jsem poměrně dobře i squash, když jsem vyhrál mistrovství armády ve své věkové kategorii, i tenis, jo, takže takový všestranný. De facto mě baví všechno, takže... Teď samozřejmě, protože už jsem trošku starší pán, takže teď se spíše věnuju těm vytrvalostním sportům, takže mám rád cyklistiku, takže většinou. Ne, samozřejmě elektrokolo, to není cyklistika. Samozřejmě. Jo, to neuznávám absolutně, takže dokud můžu, tak samozřejmě se snažím, aby jsem se trošku potrápil na kole, jo, jinak. Jezdíte na horském nebo i na horském? Na horském, mám horské, no. Sloničku, ne? Protože to je lepší, protože na tom horském můžu zahnout kamkoliv. A tady v Jizerských horách to by byla škoda, protože ty povrchy jsou různorodé, takže určitě. No a po těch 33 letech a 5 měsících jsem dostal nabídku, nebo jsem zjistil, že bude končit kolega Choutka, takže jsem už nechtěl dál prodloužit závazek, takže jsem se byl zeptat sem na školu. Trvalo to asi 30 sekund, než mě pan ředitel přijal. To bylo hodně úsměvné. Teď jste tedy zástupce ředitele a učíte stále tělocvik? No. Učím stále tělocvik, ano. To byla moje podmínka, že budu učit tělocvik aspoň těch pár hodin, co jako zástupce můžu. Jo, že třeba E2B minulý rok jako první ročník nedostali ani jednu pětku z tělocviku. Což jako se za dlouhou historii prostě výuky nestalo. Vždycky tam se někdo najde, kdo je slabší fyzicky, ale tady prostě i tu motivační 4 minus prostě obdrželi za půl cviku. Ty civilizační choroby, že jo, známe to. Takže tak to jsem se teda hodně pobavil, že naši žáci jsou prostě úplně trošku jiní.